základní početní úkony, stříhání nůžkami nebo rozpoznávání barev. To jsou jen některé z dovedností, které museli předvést děti na zápise do první třídy. Ten se konal v Lužicích 12. dubna. Zápis do prvních tříd je pro děti a jejich rodiče slavnostní událost, která předškoláka pasuje do role žáka základní školy. Letošní novinkou, se kterou se rodiče setkali, bylo posunutí termínu zápisu z ledna na duben. Jak se společně na tento důležitý den připravili? Jak se připravovala? Co jsi trénovala? Psaní. Co? Psaní jsem trénovala. Všecko možné. A už se těšíš do první třídy? Jo. Tak ve školce se připravovala a doma jsme sem tam něco opakovali nebo procvičovali. Básničku jsme si řekli, co řekne. A já se zeptám tady slečny, řekla bys nám něco, řekla bys nám básničku, kterou si dneska říkala? Pod keříčkem u lupínku našla jsem dnes holubinku. Hop, skok, tralala, ta mi pěkně chutnala. Hop, skok, tralala, ta mi pěkně chutnala. Zápis v Lužické základní škole má standardní podobu jako v celé České republice, jen zde samotnému zápisu předcházejí testy školní zralosti, které jsou takovým jeho předstupněm. Díky němu jsou pak pedagogové schopni posoudit, jak děti spolupracují v kolektivu. Testy školní zralosti se prakticky dělají ve všech školkách, nebo měly by se dělat ve všech školkách. Je to úplně běžný systém, kdy to dítě vlastně nebo v té školce vidí, jestli to dítě už je připravené, nebo je tam potřeba třeba ještě za ty 3 měsíce, než skončí tu školní docházku, něco podpořit, nějak tomu dítěti pomoct. Ten zápis je více o individuální práci, kde to dítě vlastně pracuje samostatně s tou paní učitelkou a tam se zase vidí ta jeho soustředěnost, ty myšlenkové pochody a ta jeho zralost, jo, tam, kde vlastně jako je. Dneska na zápise dělají úkoly, jako je rozeznávání barev, jednoduché početní úkoly, orientace v číslech, jako je 1, 2, 3, 4, 5. Potom je tam samozřejmě vizuosenzorické vnímání, jestli dokážou přečíst obrázek nebo reprodukovat spíš obrázek, který oni vidí, stříhání nůžkami a zaspívání písničky, takové ty klasické zápisové věci. Táta včera na venku našel první sněženku, vedle Petr Klíč, zima už je pryč. Kde se nacházíme nyní a čemu tato třída slouží? Tak nyní se nacházíme v poradenském pracovišti školy, kde působím já jako školní psycholožka. Chodí mi sem děti, které chodí vlastně na nápravu například specifických poruch učení nebo na individuální práci. Je to tady samozřejmě jako školní herna, takže když děti můžou, tak přicházejí sem. Například když mají prvouku nebo mají třeba základy společenských věd, můžou tady tuhletu místnost využít. Staví si kostky a pracují tady na tom koberci, pracují takhle v kolektivu. Takže má to takové jakoby větší využití než jenom to poradenské pracoviště. Kromě učitelů místní základní školy se zápisu účastní i samotní žáci. Provádí zde rodiče s budoucími školáky a také s nimi případně chvilku počkají a zabaví je. Tak vlastně děti, oni tady musí nakreslit nějakou postavičku na takový papír, kde si potom můžou i něco vymalovat. Poté děti pokračují na samotný zápis. Zde učitelky ověří jejich znalosti a předpoklady pro úspěšné odstartování jejich školní kariéry. Kolik?